bylo, nebylo. Za pradávných časů, kdy ještě kameny mluvily, šneci létali, stromy zpívaly a lidé byli lidmi, bylo kdesi na severu bájné místo. Na tom místě přebývalo poznání. Z hlubin země se na povrch vyvalily hordy velkých balvanů. Poznání je usadilo na ledovce a poslalo do světa. Aby se však cestou nepostráceli jako stádo ovcí, dostali balvany tři strážkyně, čarodějky.